Já velmi děkuji panu Machartovi. A nyní mezi nás pozvu člověka, kterého budete primárně znát třeba z internetu, z vašich počítačových obrazovek, jelikož je to youtuber, autor mnoha písní, známý jako fanoušek Milouše Zemana. Není to nikdo jiný než Guido Černý. A tě zdravím. Děkuju, děkuju. Dobrý podvečer. Já bych tady dnes nechtěl mluvit jako ani fanoušek, ani satirik, ani podobně, ale jako učitel. Já jsem totiž občanským povoláním učitel, učím 20 let na základní škole, dějepis hlavně. A mimochodem, stejně jako většina z vás, nejsem normální. Totiž pan prezident říkal, že kdo vstává před 7, není normální. Já nejsem. Ani nejsou normální mý žáci a nejsou normální rodiče těch žáků, takže bohužel. Já vím, že teď jako zrovna není asi chvíle na žerty, ale přesto si neodpustím při pohledu na vás takovou poznámku. No kdo říkal, že Babiš a Zeman rozdělují společnost? Co je to za blbost? Mě spojil se spoustou skvělých lidí. Mimochodem moc se těším na večerní ovčáčkův tweet, jak se na Václaváku sešlo možná 100? Ne, 105. 105. 105 demonstrantů. Jinak ale samozřejmě naše společnost rozdělená je. Do určité míry je to normální, v politice je to přirozené, jako voliči patříme k různým skupinám s patřičným procentním zastoupením, ale je tu něco, co nás spojuje. To, co by nás mělo všechny spojovat v oblasti veřejného života, ať jsme pedagogové, nebo rodiče, nebo prarodiče, je otázka morálních autorit. Nad stranictvím je rozměr morální, lidský. Každý rodič je součástí obrovské skupiny, která má společného víc, než může dát jakákoliv příslušnost nějakému hnutí. 99% rodičů miluje své děti. Strašně rád bych řekl, že 100%, ale moje zkušenost pedagoga mi říká, že tomu tak není. Vy, kteří milujete svoje děti, tak přemýšlíte nad tím, jaký svět si pro ně přejete. Přemýšlíte, jakou budoucnost si pro ně přejete. A taky přemýšlíte nad tím, jaké chcete, aby vaše děti byly. Být vrcholným politikem neznamená jen vykonávat moc. Je to také morální závazek vůči společnosti. A je to také morální závazek vůči dětem. Jaký vzor dává dětem duo, kvůli kterému jsme se dnes sešli? Víte, já nejsem politik, takže můžu mluvit celkem na rovinu. Pan Zeman, toho času prezident, propaguje alkoholismus a kouření jako životní styl. Tady nejde o to, že pije a kouří. To je jeho soukromá věc, to není problém. Tady jde o to, že pan prezident udělal ze svého koníčku návod a rád nám ho názorně předvádí. Zkuste kdekoliv v prostoru mezi Aší a Francovou Lhotou, zkuste říct slovo popelníček. Nebo viróza. Jak to, že tomu každý rozumí, co to znamená? A zkuste to vysvětlit cizinci. Proč se lidi smějou, když řekneme popelníček? Kdyby si kterákoliv televize dovolila slovník, který pan prezident použil za bílého dne ve veřejnoprávním rozhlase, dostala by pokutu jako hrom. Vztah k právu. Pan prezident má takový vztah k právu, že se na něho zřejmě nevztahuje, protože ignoruje rozsudky soudu. Případ Peroutka a tak podobně. A když už mluvíme o tom, o těch morálních vzorech, to strašlivé chování, kterého jsme tak často svědky, ta hrozná ostuda, co si asi myslí děti, když se dívají na pana prezidenta, jak tyká premiérovi,
ukazuje na něj holí, komanduje ho a nakonec odejde z místnosti, když premiér mluví. Jaký to je vlastně příklad mezilidské komunikace, vzájemné úcty? Pan Babiš, toho času vicepremiér, chování uličníka. Ale víte co, ne takového toho uličníka, toho kluka, co rozbije okno a přijde a řekne, pane učiteli, já jsem rozbil okno a je připravený nést následky. Pan Babiš má chování rozmazleného spratka ze zbohatlické rodiny, který nikdy neuzná svoji chybu. To je chlapec, který žaluje a vždycky ukazuje prstem. Ten za to může, ten je horší, všetci kradnou. A přátelé, ten slovník. To je lahůdka. To je skutečně jazyk zločineckých vrstev, říká se tomu argot. Já vím, že se teď všichni královsky bavíme u té nahrávky, hlavně u té první, já jsem se opravdu zasmál. Ale vemte v úvahu, že to poslouchají vaše děti a věřte mi, že to poslouchají. Je tohle to, co chcete, aby poslouchali vaše děti, že tímto způsobem mluví vicepremiér? To je přece strašná hanba. Tak tedy, když to shrnu, řekněme, že jsme na konci školního roku, 9. třída, pedagogická rada, žáci Zeman Babiš. No, oba mají vysvědčení plné pětek, ale přesto bych je nenechal opakovat. Víte, chlapci mají docházku splněnou a kdybychom je nechali ve škole, budou mít špatný vliv na ostatní děti. Já bych jim dal oběma trojku schování, zavolal bych sociálku a vyprovodil bych je ze školy. Děkuji vám. Velmi, velmi milá slova od Kvída Černého. Děkujeme ještě jednou. A v tuto chvíli vystoupí